Okay, dneska si opět otevřeme dva boxy, které tady už Marek otevíral a já samozřejmě nemůžu být pozadu. Takže si otevřeme Tin a Blaster, nejnovější série 23-24 UD Series 2. A my jsme tady společně otevírali hobby box, kde jsem mi povedl na Young Guns Kloběd Art. takže mi se splněna. To si dáme někam semka. Tak. Uvidíme, co nám padne. Tak jdeme nejdřív na blástr a pak se vrhne na tinku. Takže Blaster, čtyři balíčky, měla by být jedna Young Guns, tak uvidíme. Jdeme na to. Tady máme na řadovce Samuel Girard, Boyd, Marchand, Checklist, Wyatt Johnston a Kuzmenko a na Ecliptic a to je Artemi Panarin a je to ta variantka takže první hitík a pak tu máme Young Guns a to je Nikolas Mantimpalo a Judy Potrec Brady Kačák Instinctive, a to je Elvis Merlinkins. A pak ještě Palmieri, Eric Carlson, Šestorkin a Andrew Kop. Tak druhý balček. Saros, Demko, Foligno, Nathan McKinnon na Glossy a Judi Canvas a to je Matthew Jutkečak a Deep Roots vyměněný Tomáš Hertl a Rasmussen Filip Honek Malkin a Carlson Jeff Skinner Durzy, Hubdou, Zetterlund, Švečníkov a Nick to je druhá Jan pak ještě Bolduk a David Pastrňák na Pieces, Dickinson, Burns, Brad a JT Miller. Tak jdeme na poslední Blastru. Ristolainen, Keller, Berenský, Matheson, Ulmark, Overbeck na Glossy a Mats Cukarello na Green Dazzlerce, takzvaný Color Match. A pak tu mám ještě Nikolas na insertu, Holloway, Strom, Roslovek, a Sprong. Tak a to byl Blaster, kde jsme mohli vytáhnout jednu Young guns, ale povedly se nám dvě. Takže to bylo jakoby nadprůměrný. No a jdeme na tu tinku. Tady máme klasický bonus balíček, kde budou dazzlerky, to si dám okem. A pak tu máme naše balíčky, tak pojďme na první z nich. A tady máme Brady Shay, Skinner, Colton, Carter, Backstram a další Angans, a to je Jackson LaComp, Matthew Knives na Unroll, Zach McEvan na Insertu, Kiel Macar, Lawson Cruz, Slovek, a sprong. Tak a jdeme na druhý balček. Jack Eichel, Colin Murphy, Bastian, Quinn Hughes, Glossy, a to je Levy Merlinen, Caprizov na Ecliptic, a Young Guns Canvas a tentokrát to je Matthew Poitras, Boston Bruins. A pak tu máme ještě Kakonen, Fabro, Matt, Karla Melka a checklist Carlson, Kelmakar. Tak jdeme dál. Donald, Gerard, Boyd, Olofsen, Newhook a další Young Guns, Pavel Mintyukov, na Ovechkin Ovečkin, Deep Roots Segin, Holloway, Strom, Sirely a Malkin. Henrik, McDonagh Schneider, Berggren a Glossy, a to je Luke Philip na Glossy, na Pieces, na Variance, a to je Sidney Crosby a Judy Patrec, Conor Bedard, to je super. Conor Bedard i na Inzertu a i na Young Guns, tak to je super. Takže Conor Bedard na Inzertu, to si obalíme. A tady máme ještě Roman osy. Fiala, Carlson, Brad, Miller. Tak on Bedard na Judy Potrec. Z pecka. Další jeho ruky do sbírky. No a jdeme ještě na poslední čtyři balíčky. Tady je Jeff Skinner, Boyd, McKen, Steven Lawrence, Stephenson, Braden Point na Ecliptic, opět ta variantka, a další Young Guns, tentokrát Alex Laferrier, a na Deep Roots Riley, Fowler, Quinn, Perbix a Jenner. Jan Krok, Nikolas, Mike Hoffman, Spencer Knight, Kirill Kaprizov na Glossy, Jona Kopanen na Unroll, Bou Horvat na Ecliptic, Ilars, Palmieri, Kalkoner a Artem Zub až tu máme Justin Folk. Tak posun do balíčky. Tady máme Jeff Skinner, Sean Durze, Matt Marner, Ken Johnson, Heathrighter a Justin Saudif, na Young Guns, na Pieces, Carl Connor a Judy Canvas, Lukas Reichl, Erik Carlson, Rasmussen, Petrka a Logan O'Connor. Tak a předposlední bajček, ještě nás bude ten černý. Tady máme Mecken, Saros, Sanderson, Binnington, Naglosy, Adam Fantilly, super, Nová kartička, jednou z těch lepších nováčků. Pak tu máme ještě Foster. A na Instinctive, a to je Stuart Skinner. Philip Hronek. Dickinson. Brad Burns. Šestorkin. Andrew Kopp. Funtilly půjde do slívy. A jdeme na ten černý balíček. A tady máme Matthew check na Dazarce, na oranžové. Za ní máme Jordan na oranžové. A pak tu máme Brit check na red. A to byla ty dračka, Tinky a Blasterboxu. To se nám opět povedla hromada řadovek, hromada insertů. Nějaký ty Young Guns, Justin, Nick, Nikolas, Jackson, Pavel, Alex, pak jedna Judy Canvas Young guns, a to je Matthew Poitra, pak dá oranžová Kairu, Tkačak a ještě jeho brácha na červené, pak na glosy Adam Fantilly, jeden z těch lepších nováčků a opět se nám povedl Conor Bedard tentokrát na Judy Portraits. S těmihle kartičkami bych se s váma rada rozlučil, že se Ahoj!